Pod vedením trenérů Karla Nolče a Libora Mrozovského se o víkendu 1. až 3. června sešel v areálu Střední vojenské školy Moravské Třebové k dalšímu soustředění reprezentační tým žen. Po zimní přípravě, která byla zaměřená především na individuální disciplíny, se tým věnoval tím kolektivním. Jejich provedení na mezinárodních soutěžích je odlišné. To těžké, je to dlouhé. Ne, ale jak jsem se tak koukala právě svoji štafetu nevím, protože to přece jenom jsem součástí, takže nevím co a jak, ale myslím si, že ta vlastně první noc, že to bylo úplně super. Já myslím, že to vůbec nezapomněli, že se to jenom oživilo. A ta naše, já myslím, že taky super, malé změny tam jsou. Uvidíme, co bude dál, až budeme plný počet. Odpoledne následoval běh na 100 metrů s překážkami, ale také děvčaty neoblíbená hladká stovka. S dosaženými časy však byli trenéři spokojení. Všichni se pak přesunuli do Kamence u Poličky na požární útoky. Odpoledne si zkusíme útok, předpokládám, že tam taky bude nějaké prohazování na jednotlivých postech. Co jsem tak slyšela, tak budeme i zkoušet nějakou novou techniku celkově toho útoku, tak uvidíme, co si na nás trenéři připravili. Družstvo se připravuje v mírně upraveném složení, jak prozradil jeden z trenérů. Tak od minulého roku v podstatě zůstal tým takový, jaký byl v tom loňském roce a byl doplněný pouze o dorostenky, které k nám přišly a s kterými teda pracujeme a vypadá to, že to bude asi dobrý, že oni opravdu některý tam jsou slušný, některý tam jsou horší, ale uvidíme, co z nich uděláme a myslím, že to jako dopadne dobře s tím, že samozřejmě, že to jsou mistři světa, tak asi něco umí a nějakým způsobem je škoda zahazovat, aby jako jsme je chtěli ještě vylepšit, to asi nedokážeme už. Poslední den setkání se tým věnoval tréninku výstupu na cvičnou věž a opět štafetám. Příprava týmu je naplánována na 5 soustředění. Trenéři kromě změn v týmu připravili také novinky v provedení některých disciplín, aby se přiblížili světové konkurenci.